Dobrý den, vítáme vás ve sportovním centru v Nymburku s dvěma velkýma hvězdama, tady je Honza Chlopčík a vedle něho Robin Madej, dva největší bojovníci a dvě největší hvězdy zítřejšího chodníku. Dále před náma vidíme neúplný black team v čele s nováčkama. Tady po levé straně nějakého německého žebraka. Čau, teď jsme dostali klíče a jdeme se ubytovat ve sportovním centru Nymburk. Je to tu velké jak prase. Můžeme vidět ty namotané ruce. Skutečné rakety s tím hrál tady Tomáš Bertych začínal. Klope. Kde se jde? Je vidět krásné, musím natočit pro Vickyho. No a teď? Teď se musíme tady rozhodnout kudy. Kudy se vydáme. No, my jsme sportovci, takže jedeme vítáhem. No. My nebudeme používat přece schody, že? Jsme na pokoji, aby vám to tu trošku ukázal, tak se jedná o klasický pokoj, kde jsou prostě skříně, zde je záchod, sprcha, na uvítanou jsme dostali krásný bombonek a máme tu telku samozřejmě, která nesmí chybět. No, ale je to špatné. Je to špatné, protože televize ne. Kubo, pojď. Musíme to opravit. Tak to je zrada ovšem. To je zrada. To je zrada ovšem.
Tak to nazradili tady, ale. Ono už ani televize nejde, tak, ale máme tady krásný psací stůl. Určitě to ocení všichni, co rádi píšou nebo streamujou přes dopis. No, takže my se jdem zabydlet a pak se zase ozvem někde. Je to tady. Máme tady živý přenos. Je to Warm Up Arena. Warm Up Arena. Warm Up Stadium. Nymburk. In Nymburk. Krásné pana. Pana. Já ti zaberu tady. Panoramatické stromy tady. Jo, tak jsem to chtěl. Je to tady. Vítám vás. Máme po tréninku a jdeme právě na naši ubytovnu. Zdravím všechny, krásnou vlhotě. Ahoj. Ono má krásný západ slunce. Krásná romantika tady. No, šli jsme právě velmi těžký trénink, odcházíme jako poslední ze stadionu. Vám ještě ukážu, kde jsme trénovali. Už to moc nejde vidět, ale aspoň kousek jste viděli. Hope, jak se ti trénovalo dneska? Dneska se mi trénovalo dobře, zpočátku jsem byl takový zatuhlejší, ale potom to rozběhá, ale je to zasluha hlavně Robina, takže ti děkuji. Tak já přijímám srdečné poděkování a my se jdeme teď na ubytovnu převlez asi a najíst. Jdeme se najíst, protože a ještě máme, i tak no. No a pak asi vyražíme do města večer na chvíli a takže, uvidíme. Takže pěkné Vánoce a takže šťastný nový rok a zítra bude forma. Jak to žije krásně tady. A už jedeme níž, ale. Čeká se hnutat tady. No, jako 60, teď litru 60 korun. Já se mi zase dotačí takhle úplně. Já to je, že poletíme úplně. Tak chlope, já ti děkuju za jízdu. Byla to velká paráda, 60 korun a... Lepší než sex. Já to říkám, že prostě Stodolní a toto nemá. Tady ty ženy, to je prostě něco. Tady třeba ta blondýna z Londýna, Robo, zaber mi ju. To je jenom pro tebe, ale. To je zaber mi ju, tady ta blondýna z Londýna. Nevím, kdo to je. Chlope, co na to říkáš? Co na to říkáš? A Vedry tady už jede tanec. Woo! Chlope, co na to říkáš? Vrací se do mladých let? To je lepší než na stranu. Vedrys. Není tam Black Team? Co? Není tam Black Team? Je turma, ne? Asi. Huh? Yeah! Maminko, měl jsem tě rád, kdybych umřel, jo? A tatínku jdeme taky. Na to hledem.
No, to je pioner. Že co? Viděl jsem tu černé spoluobčany. Koho? Říkám černý spoluobčani a asi si koupím nějaký šperk, protože tady to je úplně sexy. Jo. Holky, můžete jít s náma klidně. To ne. Počkej, dívej se na tu nadhéru toto. To bych koupil staré, kdyby na mě byla hodná. 150 korun. Beru. Máraz. Beru. Noční život tady líbí, páčí se mi to. Jak říkám prostě, když jsi zraněný, tak jsi zraněný. Jsem tam na to, ty vole, čo je, ale... Co? Na to? Chlope, na to jdem? Na tam tu parádu? Počkej, ale to se sedíš v praseně, ale jenom dá. Ne, to se točí. Ne, to sedíš, ale to sedíš v praseně, jakoby. Krásné, jak se lidi v Nymburku mi baví. No, to není jak ty vole, no. A podívej, co tady máš? No. Vedris. Co mi na to řekneš? Co ti na to řeknu? Já jsem tady sedl v živlu. To je vole, to je osmý díš, je tady. Máme neděli a zrovna se připravujeme na závody. Kuba se tady čistí svůj krásný chrup. Pozdrav diváky. Nemůže mluvit. Chlap se tady připravuje, má krásné oranžové ponožky. No a... Co včera? Pověz nám něco. No, byla to jízda. Pěkně se nám protočili žaludky a dneska to budou světové výkony. Tady jediný Kuba byl asi na lodi a na posledním kolotoči, takže ten most tam nechodil, ale... Ale to lovil a... On zase lovil a... Takže tak, no. Dámy a páni, máme tady živý vstup z Kolína. Právě jsme v warm-up aríně. A vidíme Honzu Chlopčíka, který se dnes pokusí zničit Benjamina Brože. A tam máme Roba. Tak co, Robo, řekni, jak se cítíš? Řekni nám, jaký máš rozběh, jakou máš dráhu? Druhý rozběh, šestá dráha. A tvůj výsledek, jak bys, s tím budeš spokojený? Doběhl, no. Honzík nám teďka nechce poskytnout rozhovor, jelikož se soustředí. Hej, kamo, mě rozhodíš a... Může tohle rozhodovat. Jo, a tyhle body. Rozumíš tomu, jo? Dneska. Tak pánové, tak vám pánové přeju hodně štěstí. Jo.